druhou stranu. To je strašný troll tank. Má na svůj týr úplně šílený dělo. A další převrácený jáčko. Co čert nechtěl, čověče, tady si dneska někdo nafarmí tanky. Oh, ten mis. Dobrý. To snad ne, já si o ní vyřadím celou posádku. Já teda jeho jsem zabil taky, jo, mimochodem, ale já jsem si o něj vyřadil úplně celou posádku.